zraním a přemluvím ho. Ale knepák je jako skála. Víš co, princezno? Lepší bude, když tatínka ošidíme. Řekneš tatínkovi, že si černého krále vezmeš, když ti tatínek splní nějaké přání. Jaké přání? No, to nevím. To nevím, to musím vymyslet. Ale splnit to přání nebude možné. A tak svatbě unikneš. Myslíš? No, určitě. Je, no tohle. Kůvo, co to děláš? Já nevím, něco mě let. Lichta, aha, no tohle. Aha, kde to je? Je, tady. A, počkat, já už to držím. Už to mám. Je, co to je? No tohle, myška. No myško, už ať si pryč, všechno bys nám tu rozkousala. Počkat, tam ne. Zatřepem, hop,